Poslední tři kola, který máme, tak hrajeme dvakrát doma se slabšíma a chtěli jsme získat minimálně 7 bodů ze 3 zápasů, takže cíl byl dneska aspoň ten bodík nějak urvat. Nakonec i díky penaltám, kdy náš brankář chytil 3 penalty, jsme dneska získali 2 body, takže to je pro nás hodně důležitý. Chceme skončit v tabulce do 5. 6. místa, což teď, když se nám povedou ty dva domácí zápasy se Střelkovým, který je poslední, a s Kláštercem, tak to snad dokážeme. Dnešní zápas byl, si myslím, vyrovnaný, šance byly na obou stranách. My jsme mohli dát nějaký góly, ale samozřejmě domácí mohli dát taky několik gólů. Takže já myslím, že z tohoto pohledu remíza byla spravedlivá. Zápas byl slušný, bez nějakých faulů velkých. Bylo takový OK dneska, myslím. A co jsi říkal tomu začátku, ten byl hodně hektický. 4. minuta 1-1. Bohužel tam naši stopeři to dobře nepokryli, byli moc daleko od sebe a mezi nimi prošla krásná nahrávka na začátku, že jsme trošku zaspali. Naštěstí my jsme hnedka ve čtvrté minutě taky dali gól, takže to byla zase chyba na druhé straně, takže z toho pohledu ten začátek byl hodně hektický, ale dopadlo to dobře. Vezete si na sever 2 body, takže spokojenost. Jo, velká spokojenost. Jsme rádi, na hlavně jsme si zahráli, takže všechno OK.